Tak svatý otec v Římě proklel svatého otce v Avignoně i svatého otce v Boloni a všichni tři pamětliví Kristova přikázání o lásce k blížnímu zdvihli proti sobě válku. Proto papež loupí věřící kramařením z odpustky. Vítejte, moji milí. Rádi bychom s tebou mluvili o samotě. Pojďte dál. Pro dnešek končím, přátelé. Co se stalo? Nevíš? Pražský lid se zvedl proti odpustkům. Všichni čekají, co k tomu řekne naše vysoké učení. Naší povinností je kupčení z hříchy veřejně odsoudit. Ano, ale král Václav to zatím povolil. Bojí se Říma. Ale já nechápu, jak může královo stanovisko změnit náš úsudek. My se přece řídíme pravdou, jak nás učí písmo. To je správné, ale poštveme tím proti sobě krále. Je tvou jedinou mocnou oporou proti arcibiskupovi. Teď nemůžeme proti odpustkům vystupovat. A nejlépe by bylo, kdybys na nějaký čas přestal vůbec kázat. To nepřestan. Teď, když se Řím zavřít betlemskou kapli, kde se káže materskou řečí lidu, kde Čech se cítí Čechem, odkud slova pravdy zní po celé vlasti, jak bych nyní mohl mlčet k tomu nejhoršímu? Bez krále nezmůžeme proti církvi nic. Jak můžeš tak mluvit, Štěpáne, ty, který si káral církev ohnivěji než já sám? To bylo mezi námi, mistry. To byla věc učených. Ale veřejně to vykládat obecnému lidu, jako ty? Co pak to mohou pochopit? To je vidět, že ho neznáš. Lid pochopí, tak jako pochopili chudí rybáři Krista. Šli za ním, stali se bojovníky za jeho pravdu. Ano, jedině k boji to všechno povede.